Nebušice i přední kopanina jsou od nepaměti spojeny Tuchoměřickou ulicí, vinoucí se mezi lány u ruzinského letiště. Mezi těmito dvěma vesnickými čtvrtěmi se ale občas objeví nějaká ta samota. Jak je tomu i přibližně v polovině této silnice, u okružní křižovatky s ulicí do Horoměřic. Kromě samoty sloužící spíše jako reklamní poutač a okružní křižovatky, tu nalezneme i sochu svatého Václava a autobusovou zastávku, které se dnes budeme věnovat. První zmínku o autobusové lince projíždící skrz tuto křižovatku jsme dohledali v roce 1980, kdy se zde objevila autobusová linka 254 z Leninovy, dnešní Dejvické, přes Nebušice a přední kopaninu na letiště, k tehdy novému terminálu 1. Tato linka zde se trvala až do roku 2012, kdy ji vystřídala prodloužená linka 161. K lince 254 později přibyla i příměstská 312 do Tuchoměřic, která převzala většinu jejich spojů. Dnes tak mluvíme o lince s nejvyšší četností spojů za hodinu. O zbytek se postarala 161. Místo popisu linkového vedení na přední kopanině se radši pojďme podívat na zastávku. Ta je tvořena dvěma nástupišti, které spojuje přechod pro chodce. Pochválit zde musím povrch, neboť obě nástupiště byly před několika lety vyasfaltovány. Došlo také k výměně označníků. Pojďme si ale nástupiště projít trochu do hloubky. Začneme na tom ve směru na přední kopaninu, respektive do Tuchoměřic. Jeho vybavení je dosti strohé. Nalezneme tu jen označník. Nachází se u domu čísla popisného 108, jehož zítka slouží jako reklamní poutač. Chodník, který slouží jako nástupiště, následně přechází do cyklostezky, vedoucí jen a pouze k vedlejší zastávce na Mlínici. Poté, co se dostatečně pokocháme reklamní stěnou, vyražme po přechodu na protější nástupiště. To nám toho opět moc nenabídne. Je tu pouze označník. Ale ještě jedna zajímavá věc. A to je tento plot, který vám pomůže v tom, že pokud někdy zastávku navštívíte a budete náhodou klopítat, alespoň nespadnete do pole. Od plotu se ale přesuňme zpátky na sever, k přechodu, respektive k jeho dopravním značkám. Na nich jsou totiž pro každé nástupiště umístěny zelené koše. Je to chytré řešení, ale já bych jeho vítal raději na nástupišti. Nechme tak přechod k přechodem a pokračujeme dále ke křižovatce. Zde totiž mezi výjezdy na přední kopaninu a letiště nalezneme sochu svatého Václava z umělého kamene připomínající pískovec. To je zde již třetí v pořadí. První se tu objevila již v 19. století. Avšak poté, vzhledem nejen k únavě materiálu, byla nahrazena nejprve opukovou a poté současnou sochou. A tím jsme se dostali k tomu, kde zastávka vzala své jméno. Kde má vzít ale své cestující, to by mě docela zajímalo. Nemá totiž skoro žádný turistický potenciál a v okolí se nachází jenom dvě budovy. Mluvíme také o ní jako o jedné z prvních v režimu na znamení. Je v něm minimálně od roku 2009. O tom, co jsem teď řekl, svědčí i fakt, že by našeho natáčení ji nevyužil nikdo. Proto není divu, že zastávka je průměrně vybavená a má i minimální obraty. To znamená, že většina lidí o ní ani netuší. A jestli nemáte rádi odlehlé samoty a nebo sochy svatých, zastávka vám ani nic jiného nenabídne. Tak alespoň za její výjimečnost a stejnojmenost s mou maličkostí se odnáší 23%.